V minulých dílech jste viděli. Viděli jste její obličej? Není na něm co vidět, zohyzdili ji. Je pěkný, nebo ne? To je ale štěstí. Oběť ztratí diář, než ji někdo zabije. Viděla jsem vás s Fajem, pane prokurátore. Sakra, tak kde je ten diář? Je to v háji, chápeš? Ano. Soudce si vzal ten diář domů. Někoho mám, Pierre. Sjíždíš se. Zase v tom jedeš. Soudce Rumuna chce. Takže vy po mně jdete? Když ho dostanem, nebude ho zajímat Faj. Ode dneška to máš úplně zadarmo. A co za to? V diáři Eliny Andrescu je jedno zajímavé jméno, nebo vlastně spíš přezdívka. Bulu? Už jsem to říkal? Přesně tak. Bulu. Identifikoval jste ho? Myslím si, že tento Bulu je jeden náš starý přítel, náměstek ministra zahraničního obchodu. Arnaud Laborde? V diáři ale figuruje pod svým jménem. Právě to mě udivuje. Arnaud Laborde má v Labol dům a víte, jak se jmenuje? Vila Bulu. Laborde a Bulu jsou jedna a tatáž osoba. Tohle nebude náhoda. Televize Barrandov uvádí epizodu ze seriálu Dvojí spravedlnost.